Tak komu nevadí tvaru? Já si chci čuchnout. To je, jak když plesneš něco na měkové, ty vole. Tak si to čuknout, vole. To není tak strašný, docela dobrý. To je, jak kdyby se někdo posral. To jako povětru, ale to byl babulík asi. Jani, stojíme vedle sebe. Není tak strašný. Čuchni si, Radku, normálně k tomu. Vy furt čukáte kokoti, odevři to! Řízení, ty vole. Vocasové, ty vole. Tak to pojď otvírat, ty kokoté, vole. Nemám blej, ty vole, když on už tady bleje, vole. Takhle brzo, jo. No otevírej, Románku, rychle, ty vole. Máš na piču otvírák, ty vole. Dělej, teď se to zkazí, ty vole. Tam šmrdláš furt na místě, no. To kecáš, mám, vole, už to. To pojebal. Že se to zkazilo mezi tím, než to otevře, vole. Na místě, ne? To nebylo asi tak špatný. Povotáčíš? Jo. Už jsem spadlý hovno z prsuča. To napíká bylo auta, myslel jsem si, že se posral někdo tady. Ona byla to, tady trošku. I Standa to vyčuchá s tím brokem, vole. Standa už to vyčuchá, podívej. Ale podívej, i ten pes začal kličkovat. Standa, pojď si dát rybičku. Ty vole, jsem to mal říct, vole. Ty máš normálně blbý vítr asi. Jo? Západní, ty má dobrý. Toč to, Hance, ještě ani neochutnal. Jenom si čuchnul. Ty vole, já se pochčiju. Jak potom máš mít chuť si dát něco takhle, když oni tady tak dělají smreky. Roman, ale jsi statečnej teda. Jsem být, vole. A ty čuchneš prostě. Zase si šel pod ten vítr a nabil si je. Já se pochčiju. No otevři to, Roman. Pojď, já budu otvírat, vole, nedám si, vole. Otevři to. Já vám to jenom otevřu, vole. Žijí, vole. Já vám to jenom otevřu. No to je nejlepší vábnička, co může být. Ty pičo, vole. Pláč, tak. Jste mě nažranej, vy jste tady šalý. Otevři to už. Ale to místo je dobrý asi, jo? Stojíme dobře. Dejte mi tu vidličku a to... No jo, ono to jsem dal. Tak jdou všichni čuchat. Otevři to už, Roman. To mám otevřený, vole. Počkej, Natálko. Ty vole. Ty vole. No, dejte si. Počkejte, já tam nevidím. No dělej! Ocásek nebo? Ty nemá žádný. Ty vole. To možná tak něco. Jo. Ty si dává, hele. Jsem měl tyhle cigánku, tak to bylo podobně. No to není. Není špatný. Co? Tak mě to nesmrdí, nebo nemám tu... Tak pojď sem. Pojď sem. Jako smrdí, ale mě to tak hrozně jako... Ty jsi to nedojet, Radku, ty vole, ty jsi to nedojet, ty vole. Je to škoda. Fuj. Ty vole. Ty piča. Dobrý je to. Dáte si někdo tu vodičku? Ale mně to nepřijde tak zde.
Ty vole. Jako nevadí mi to. Mě to nevadí. Nemohl byste mi někdo Já nakrojit? teď už to cítím pěkně, ale tak strašně, jak se Ty vole. Nedá se to, vole. Ono to ten doslova byl horší. Jo. Ne, prostě ono je to tak pesové. Nech mi to. Ale je to hlavně, když si to vsune. Nechci ho, to nejde urvat. Člověk jsme Tak si ukousni. Ne, je to takový výrazný, ale dá se to. Ty velice se potom zaprášilo po té plechovce. Tak to sněc to. Jo, kousek. Já jsem taky snědla. Vole, já jsem úplně na to hotový. Ty vole. Jdeš taky to, ne? Já si dám ten, počkej, já si dám to, Dej tu si šťávu. sosík. Dám sosík. Roman zadržuje, ne? Myslím, že je na tom něco zdravýho, aspoň něco. Jo. A co? To je chleba na to bude. Oni ti ryby asi tak nejsou. A ono to ani není tak rozpadlé, že má nějakou strukturu. A pak k tomu čukne. Ráďo, koukej dolů, nekoukej na ně. Já si volám, to já nedám. Tady máš jednu celou, nebo tady. Dá se, dobrý. Kousek masa, nechci ty kosti. Ty vole. Románku, ne? Já nechci, vole, já to nebudu jíst. Teď to není cítit. Ne, nechci to jíst, vole. Já si za to zvyk, vole. Není Ale to tak tady to je dobrá, špatný. vole. I z ocásky. Ty vole, podívej, je to, vole. Není. Ty vole. Magíko, no. Dobrý, jo? Je to jako hovno. To si ještě nežrala. Ty vole. Fuj. Ale není to tak špatný. Ne, není to tak. To je možná horší. Ten puk, co se vyvalí napřed, tak jako jo, ale... Horší bude. To ráno asi, no. To má jako normálně, já jsem před infarktem, ty vole. Já jsem si myslel, že to bude horší, že jste říkali, vole, že to nikdo nedáme. Já bych to tolik nesolo, ale ono, kdyby to nebylo tolik oselený, tak by to bylo asi nebezpečný. Tak by to bylo asi horší. Tak by to bylo nebezpečný, podle mě. Podívej, jak on to žere, vole. Jem jaký kousek ne, ty vole. No podívej. Dáme lapu. Na mě to nevycákni, ty vole. Tak to ty kachní vajíčka by byly asi horší. To ty bych nedala. To bych nedala. To mě smrdí ruce jak kráva, vole. Mluvit smrdí, to jo. To je, když se no nic. Ty vole, to, Zase se si vzpomněl tu cigánku. to byl samrad. Ne, vidím tu tvoji reklamu. A tady to smrdí, tady to smrdí úplně, ty vole. A prskáš Jde to sem, no. Ty mi ještě uděláš reklamu ještě horší. Ty si neotočíš dolů, aby si prskal. Kdybychom si mohli namáčet ten chleba ještě do té vodičky. Dal jsi? Jednu konkurent. Svák, jo. Co? Mám druhý. Vole, podívej po Reich, vole, jak je, vole. No, Zdendo, šup. Ty máš takhle s tím Tak pojď do chlebem. mě. Pro Haničku. Chuj, ty vole, ty si prase, vole. To je jak syrečky. Ale jako, no, když vemeš žralý tvarušku. Fakt je Ty to vole, jak když si... jsem žral syrečky s těma červama. Fakt je to jak syrečky, jo. Ale takhle, když si Chleba, to... Románku, Nej, Já musím jít tady položit, Ten vole. smrad je horší než ta chuť. ty jdeš do toho, jo? vem si kousek Je to chleba. slaný, no. A chleba si vem k tomu. Romane, si vem, no. Ten chleba k tomu. Jako ten chleba k tomu to je, že je to Když si hodně, to položíš na ten chleba, to dáš je to úplně v nějaký pohodě. výrazný, no, aromatický, to ale... zabije ten chleba, ale dobrý, není to špatný. Když to jíš, tak je tam horší ta sůl. Ty vole, já to jenom vidím, vole, jak se tam musí mrcat. Ne, Ono to asi musí být takhle slavný, jinak by to... Počkej, já si dám jenom kužičku, vole. To máš kost, ty vole. Nemám, bude to říct. Třeba, jako ne. Teď ho, To bude jenom takováhle malá sračka. teď ho, stejně. Ty jste prasata, ty vole. To není špatný, dej si. Nedám si, vole. teďko dojste to, nebo něco s tím dělejte. No. Dej si, Andrej. Ne, já určitě ne. Proč to dojíme ráno, ne? Veme to na Bukovinu. No to víš, jo, vole.